Tak jdeme na další hru? Když vyřeším tebe, jestli si vzpomenu vůbec někdy, tak ještě mám tamhle toho vod. Vlastně víc. Já nevím, kdo to je! Já vím, a teď jsem to řekl, že on je ten. Já myslím, že neřekl, pane profesor. Kdybyste to řekl, tak už tady nesedím, pane profesor. To mám na jazyku úplně, ale. Já to mám na půdě, kdybyste to řekl. Já vím, kdo to, já nevím, jak se jmenuje. Jak Já dále? to mám na krku, já to mám taky na krku. Toho vůbec neuhodnu. Já chci aspoň 2 ty uhodnout. Tady toho neřeším vůbec. Toho. Ještě těch zbývají 4. Náročný. A já. Já nevím, kdo jsi, ty se prohrál. Já myslím, že koktál. Ne, koktál. Koktál, určitě. Já myslím, že se za chvilku posadí. Přijeli. A zase odjeli. Teďka neboj říkat, teďka. Ujerovi. Ujer! Ujer. Je to je funguje, to je úplně mi to jedno. Já mu vyhrožuji násilím. Ať já můžu jít, jestli mi řekneš, kdo seš. Steci. Wir sind 3. Ba? Ja. No tak už je to jasný. Jako 2 hadi a 1 prase, ty vole, já nevím. Můžeš mi už říct, kdo to je? Musíš říct ty. Já se taky myslím. Taky věc si to myslíme. A proč jste mluvil před chvilkou německy? Máš říct. Proč jste mluvili? Před chvilkou německy. Proč jste mluvili? Proč jste mluvili před chvilkou německy? Nešeptejte si, vole. Nešeptejte si. Co já ti potom říkal? Mluvili jsme, jo. Steci. No. Jsi jediný tři, co to je? Švédici jsou jako... A... Bratři v triku, leda. Byli 3 jako... Ne. Ne? Jo. Kdyby si... Takže jo? No. Ne? Jo. Tak jo nebo... Jo. Ne. Jo. Ale to, Jestli nejste bratři v triku, tak si prohrál, protože... Nejsme. Nejste. Plus na šva zabiju. Já fakt nevím. Já nevím, kdo jsi. Pojď se. Řekni mi, kdo jste. Hadi, vole, já nevím, co jste. Boxér seš. Tak jsi nějaký debil, který má mluvící ruce, já nevím prostě. Já ti něco řeknu. No. Kdybychom spolu chodili... Ať volí on. Kdo? Ať volí ten prostřední. Dobře, tak co řeknu já. Kdyby jsi se ptal, tak bych ti odpověděl. Já taky! Normálně se ti budu to odpovědět.
Já prostě nevím, mě to je už úplně jedno, ale... Já nevím, kdo seš. Nevím. Nevím. No, ještě to řekni jednou, no. Nevím. Neví. Nevíme. Je vražený. Díky moc. Tvo. Když se nebudeš ptát, tak se nikdy nic nedovíš. Na to se tě mám ptát, když vy jste tři. A To jsi se ptal. vím, jste tři. A ten mluví divně, ten taky mluví divně, ty ruce mluví divně a ty mluvíš jako jaký jediný Kde je dobře. to ruka? To jsou ruce, ne? To je ruka, jo. Ne, ne, a co to asi je? Ty vole, to není ruka? To víš, že to je ruka? Tak já jsem ruka. Já taky jsem ruka. A čeho se tak vždycky se tak bojíme? Čeho se nejvíc bojíte? Nejvíc se bojíme. Jak mluví jeden, ty vole. Já se bojím kosy. Já se bojím meče. A já se bojím cirkulárky. Se bojí kosek obilí, ty vole, nebo... Já nevím. No, jsme mluvící obilí. Dneska nám přivezou tu roštěnku. No, to bude. Proč bys nemohl být mluvící obilí, to ještě mluví ruce? Tři jste, to je jasný. Dva jste a jste zvířátka? Jo. Ten uprostřed, ty jsi taky zvířátko uprostřed. Jasně, super, Křemilka Vochomůrka, ale jeden mi přebývá. Jako... Maková, Emanuel, kdo byli tři? Kdo byli tři? Tři oříšky pod popel? No, to ne. To ne. Zlatý hujar, veď? No, to jo. Já si nebo rád nepřivezou tu roštěnku. A takovou bylo to Jste z Evropy, jste z Francie? Tři mušketýři. Tak proč mi tady jezdíš na koni, vole, blbečku, když jsme... Prosím? Tak si sem pojďte se, a vy to vlastně víte. No. Jste tři a jste zvířátka. A bydlíte... Už vypaj jsem, že už je nás třeba 9. Tahle informace má pro mě cenu zlata. A budeme mít mladý. Šiška. Mladý. No takhle se rychle rozmnožuje. Jestli do oběda jí nepřiveze. Pardon, jsem slyšel? Neříkej mu všechno. Tak já mu napovím jenom, ne? Nenapovídej mu. Čelisti, tyhle tohle jsou... Dáme hlavy dohromady. Ještě jsou tři veteráni, ale to... Víte co? No, Já mám takový nápad. to řekni. No, řekni. Co kdyby jsme už tohle nedělali, jo? A chodili na podzim s klukama ven. Na pole. Tyvo, to není špatný nápad. Že bychom se proletěli. No, Že bychom nebyli tady v té díře. co si myslíš to? No já bych taky. No tak jo. Tak nás budou pouštět, když to dobře dopadne. Žali? Cože? Proletěli by se, já to jsem slyšel, ale... Kdo se... Rybářům na háčky.
Žižali? Žižel prše, žiželi lítají nízko. A víš co? Koupíme si saně. Sáně? Tak jo, já jsem pro. Já jsem taky pro. Tak jo. Nebo si koupíme jenom jednu. Jednu co? No, jednu saň. No koupím. No tak. Drák! Vyberete si teda knihu, anebo... Já nechci nic. Léčení, já bych mu dal ten poukaz na to léčení. Sľubujem, že najbližšie 2 vydania do tejto hry nedám. Já myslím, že už ho nedáš do žádný hry. Já to viděl od začátku. OK, do voza, ako sme? Kdyby nebyla tahle hra, už jsme mohli být na baru. Ty.